Dne 29. listopadu představil předseda Svobodných europoslanec a ekonom Petr Mach společně s novým krajským zastupitelem a podnikatelem Tomášem Pajonkem první etapu daňové reformy, která zvýší všem pracujícím lidem výplatu o 1000 korun měsíčně. My dlouhodobě chceme omezit objem peněz, které stát přerozděluje z našeho pohledu velmi nespravedlivě tu jedné firmě, tu další firmě, a je to vlastně všechno na úkor daňových poplatníků. No a my chceme tady to nespravedlivé přerozdělování peněz skrze státní rozpočet zásadním způsobem omezit, no a tím pádem chceme nechat velký balík peněz v kapsách lidí. A spočítali jsme, že nejlepší a nejspravedlivější, nejférovější cestou, jak to udělat, je snížit daně všem pracujícím, ať se jedná o zaměstnance nebo o živnostníky, o rovnou 1000 korun měsíčně, nechat prostě o 1000 korun v kapsách lidem navíc, aby se oni sami mohli rozhodnout, jak s tím naloží. Poslouchal jsem rozhlas a jeden z našich levicových politiků, teď už netuším, jestli premiér nebo někdo jiný, v něm sliboval, že by vlastně mohli zase obnovit pastelkovné a rozdat rodinám 500 a byly potom návrhy na nějaké bazénovné a další takové podobné šílenosti. A mě napadlo prostě, proč místo toho, abychom těm lidem ty peníze vzali a rozdali jim je v takové zvláštní formě, jim ty peníze rovnou nenechat. Je to jednoduché řešení, možná na dnešní dobu až příliš jednoduché a pro některé politiky až možná příliš radikální nechat jim tolik peněz lidem, ale myslím si, že je správné. Naším cílem není tento dobrý nápad si nechat v šuplíku, takže najdeme cestu, jak oslovit jednotlivé politické strany, jak oslovit ministerstvo financí a jak jim tento plán nabídnout, aby ho využili, dokud jsou u moci oni, a jinak si ho necháme pro naše využití, až se dostanou svobodní do sněmovny.